vítejte u dnešního Minecraftového videa. Tohle je nová verze, že tam máte postavičky, budete mezi sebou, nebo zase můžete vytvářet ten svůj svět. Explore the island. Jako opustíte. Takže tam prostě může nějaký řídit, nebo já nevím co. Nikdo tam prostě nechodí. A skvělý je tohle, že vlastně jdete tady. A jsem to čo? Tohle, tak jako. No. No, já jsem byla týkom, jsem si myslela, že to nenahrávala jsem to prostě. Všechno už začalo. To musíme počkat. Když to všechno začalo. Počkat, než se tam zabijou všichni. Nebo jít na to druhý, no. Co má? Bounty Hunter? Mám zase takový, co abyste se přihlásil, děláte tohle a register další. Password is short, ukáže, že se ne. To mě nezabijete. No a tady prostě spousta lidí se čeká, že se prostě nikam nedostane. No, nikam se nikdy nikdo nedostane, prostě nikdy tady není nic napsané. To je prostě pitomý. No a pak tady můžete vlastně kupovat věci. Hele, to bych chtěla vypadat. Skywars. Comics. Iron Boots. Tak já nevím, abych mohla chovat na Gold Helmet. Nebo 250 a pak ještě něco 50, abych využila dobře, asi koupím tohle. Mám tady ještě 125, takže to znamená, že si koupím Gold Sword. A na sebe mám teda boty. Zlatý boty. Taková pitomina. Jo, musím tam vyskočit. Všude plno, takže by to šlo. Takže jdem na to, no. Tak co dělám tak vždycky. Čárka, jak je tady další. Tak. Podíváme, jestli... Jo! Turnament začal. SG2. SG2. Za 3 minuty. Počkám, no, tak zatím můžeme dělat něco jiného. Tady. Moje pitomí video. No. A tak různě, no. A jsme zpátky, dám back to game. No, musíme čekat 3 minuty, ale hacking is not allowed on live board server. Please disable client. Je, hele, už začíná bez vám.
co se mi stalo? Ne! To se mi prostě stane, to prostě zase dlouho trvá. A všichni mi všechno vyberou. Tak, myslím, že čas na utěk. Pa! Tebe si to první, co udělám, prostě. Bývá 19 survivalů. Asi to dám, to zrovna. Jdu hodně daleko od ostatních. A vidíte, oni se dnešní zabijou a... Prostě musí člověk běhat. Vás i tak někdo zabije, takže si prostě můžete být úplně jistý, že nikdy nebudete v pohodě a nikdy nepřežijete moc dlouho. Takže jestli chcete hru jen na pár minut, voilà, tady dostanete tady přežitej asi tak 2 minuty. Chci někoho zklamat. Hello, kámoši. Let's be your friends? Ne. Prostě utíkat, dokud se neuzdravím. Ano. Jak jinak, to se stává často. Ano, stává se to velmi často. SG2, SG1, je ale bez SG1, no a tohle se mi stává často. No. To bude. Teď to je zelený. Co? To jsem asi dát register. Takový tu divnou čárku a register. Back. Jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, šestka. Všechny jsou obsazený, co? Obsazený. Ne, na tom spousta lidí prostě, ne. Tu máme register to VIP, ne. VIP. No tak. Tak VIP nikdo není. Hej, to mám ráda. Jej! Jej! Jo, dobře. Tak startla.
letadla. No a to by bylo asi pro dnešní video všechno, protože se prostě nedostanu k tomu, abych jako hrála. Děkuji za sledování, čau.